vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Jedna slavná kapitola našich dějin střídá druhou. V 9. století to byla Velkomoravská říše. Kníže Rastislav to neměl lehké. Franská říše byla nebezpečně blízko. Rozhodl se vsadit na nový trend, křesťanství. To by mohlo pomoci zabrzdit franskou rozpínavost. Chtělo by tu nějaké misionáře. První nabídka přišla z Bavor. Pedium laudamus, Nostradamus labus. Vždyť mu nikdo nerozumí. Zpět! Sumer, sumer, Nerzun, sumer, valmujder. Takhle by to nešlo. Zkusíme to v Soludi. Snad pomohou bratři z východu. Rastislav pozval na Moravu učené bratry, svatého Cyrila a Metoděje. Bratře, nevzal jsi zráno omylem mou svatou zás. Promiň, bratře. Vítejte na Moravě, svatí muži. Neseme vám slovo Boží ve vašem jazyce. A k tomu písmo, hlaholici. To je ale těžká. A nyní, bratře, pokřtěme ty nešťastníky. Obyvatelé svátost křtu přijímali s neskrývanou radostí. Teď právě pochopili, že mají milovat bližního svého. Tak, bratře, máme pokřtěnost 99,8%. Krásný výsledek, bratři. Krásný. A tak u nás křesťanství pevně zapustilo kořeny. Rastislavův nástupce svatopluk kříž rozšířil a proslavil, načež zanikla.